Tak krásný den, přátelé. My vás tady dneska zdravíme společně s Lucou Novákovou. Luci, vítám tě moc tady na dnešním pokecu. Já děkuju za pozvání a zdravím všechny. No a dnešní témátko bude velice speciální a mému srdci hodně blízký, protože dneska se budeme bavit o pejskách. A ne o ledajakých pejskách. Ale než k tadyhle k tomu tématu vůbec přejdeme, tak já bych ráda trošičku Lucu představila, abyste vůbec věděli, kdo s váma dneska mluví. A Luca je speciální hnedka z několika důvodů. Protože Luca, sice je to Češka, asi jak slyšíte, ale ona bydlí už pár let v Egyptě a bydlí v Hurgádě momentálně. A právě proto se dneska i budeme bavit o speciálních pejskách, a to z Egypta. Ale Lucia, na tebe hnedka prozradím, že ty nemáš k pejskům blízko jenom proto, že jsou v Egyptě hodně běžný, jsou na každém kroku. Ale ty si v podstatě, já to řeknu jako nenáhodičkou, už budou to 2 roky, přišla ke svýmu vlastnímu pejskovi, k Fidovi, a to tě, myslím, s těma pejskama tak propojilo ještě mnohem víc, že? Určitě, teďka vlastně na 1. máje, to teďka budou 2 roky. Máje čas lásky, nebo prostě, jak se to říká? Lásky čas. A je fakt, že to byla láska na první pohled, takže... Ale ty jsi ho ve své podstatě taky jakoby zachránila, protože oni ty pejsci v Egyptě, o čem se teda dneska budeme dost bavit, jaká je vůbec jako situace, protože já vím, že v Egyptě hodně lidí a obzvlášť Hurgádu, turistické město, představí jako hotel, pláž, možná si vyjdou do městečka pošopovat něco lidi do malých krámečků, ale vůbec je nenapadne ten reálný život, jak to tam vůbec je, a s ohledem na pejsky už vůbec ne. Tak kdyby si mohla třeba jakoby z tvýho pohledu člověka, který tam normálně žije a působí už několik let, popsat, jaká je vůbec jako situace v Egyptě jako takovým versus pejsci, protože je to diametrálně jiný než v Česku. Je to hodně diametrálně jiný, protože tady jsou pejsci opravdu na každém rohu a na každém kroku a bohužel oni se nemají tak dobře jako třeba v Čechách. V Čechách ty pejsky na ulici moc jako nepotkáme, spíš vůbec vlastně, nebo všeobecně v Evropě to není tak jakoby známý a tady oni ani vlastně jakoby bohužel jakoby Arabové nemají vztah k zvířatům jako takový a už vůbec ne jako k pejskům, jo. Takže třeba tady, co já žiju, tak tady máme jednu takovou jako smečku, nebo ono je tady víc, ale u mě u baráku takový 3 pejsky a ty se třeba mají dobře, jo, protože tady všichni jako krmějí, protože tady žije hodně Evropanů a už jsou tady takový, jakože dá se říct evropštělí jakoby Egypťani, který už taky se jako umějí chovat, ale bohužel jsou místa, kde ty pejsci vysloveně jako trpí, jo, že oni po nich házejí kameny a je to takový jako nehezký a oni ty psy prostě nemají rádi, dávají jim to najevo, vyhazujou je a jakože ty situace některé jakoby, když vidím, tak mi to až jako trhá srdce. By the way, Fido, vlastně můj pes, tak to bylo stejný, protože oni ho vlastně chtěli jakoby utopit, on byl ještě štěňátko, takže já jsem si ho vlastně vzala a bohužel to je tady na denním pořádku, jako jo. A co se týká toho, tak ty pejsci jsou tady fakt jako všude a oni ty pejsci jsou tak, jak bych to řekla, tak strašně hodný a oni k vám přijdou a pomazlice a podobně, že je to prostě jako, jsou situace, kde mi to jako fakt jako trhá srdce. No. A oni jsou tam i trošku jako, řekla bych, takový 2 světy pejsků. Jedni žijou právě ve městech, kde tak jako se tak potulujou, ale jsou v podstatě i v pohodě s tím, že někdo nakrmí nebo že si někde něco vyštrachají. A potom je taková druhá partička, která žije normálně v poušti, kde není jako vůbec nic, což já osobně jako absolutně nechápu, proč si vyberou pro svůj život vlastně tu poušť, kde v podstatě... Oni si to nevyberou, oni se tam prostě narodí a oni neznají to město, oni nejsou adaptovaní jakoby ty další pejci, kteří žijou v tom městě, že se tady jako narodí, takže oni v té poušti, jako psi ve městě tady se mají o 80% líp než třeba v té poušti, protože v té poušti je to každodenní boj vysloveně o přežití, jo. Protože jsou tam různý smečky, teď když se dojdeš náhodou na území jiný smečky, tak to jsou prostě rvačky a podobně, teď jídlo a všechno. Je to jako reálně jako boj o přežití, no. V podstatě jsou to takový jako divoký zvířata, ty v těch městech už jsou takový trošku víc adaptovaný na lidi, že jo, ale i tak, jako se tam dějou zajímavé věci, nebo ne zajímavý, docela smutný, co jsem tam byla, tak jako jsem si fakt uvědomila, že ty
Egypťani nemají vůbec jako vztah k těm pejskům a obecně ke zvířatům vůbec takové, jako my máme a že vůbec to berou jako taky jako špinavý zvíře v podstatě. Přesně že tak. Ono dokonce tvrdí, že to je nejšpinavější zvíře po praseti. Protože oni mají jakoby v Koránu, že prase je vlastně nejšpinavější zvíře, proto ho nemůžou jakože jíst, protože je to prostě špinavý, a druhý zvíře je vlastně pes. No jasný. A hele, já vím, že tadyhle ta v podstatě rasa egyptská, já nevím, jestli se to dá stáhnout jenom na Egypt nebo jakoby na Afriku obecně, to jakoby netuším, ale každopádně, že tadyhle ty rase se říká balady. A ona, jenom co jsem si jako rychle pročetla, tak ona je to jako velice odolná právě rasa. Jako není čemu se divit, protože se to vyvíjelo po tisíce let a je to odolný vlastně díky tomu, kde oni žijou, čemu se musí přizpůsobovat. A vlastně ty pejsci jsou hodně odolný a vlastně i takový, já nevím, jak to říct, teďka mi úplně vypadlo to české slovo. Každopádně, jak to vnímáš, když tenhle ten pejsek se chce adaptovat, právě takový ten divoký pejsek se chce adaptovat na prostředí jako domova. Myslíš si, že je to vůbec možné? Ale takhle, ono to není, že by se chtěl, bohužel ty situace někdy vylezou takový, že prostě ten pejsek se musí adaptovat, protože se třeba stávají, že na poušti a lidi jsou hnusný, já tomu říkám, že jsou ty lidi jako nemocný, ale třeba reálně na poušti, když já to řeknu tu situaci reálně tak, jak je, já budu mluvit prostě otevřeně, jo, tak třeba jsou na poušti, teďka tady máme různý ty safari, výlety a podobně a prostě oni třeba se předhání to, kdo srazí psa. Jo, na těch čtyřkolkách. Jako reálně se třeba předhání, kdo srazí psa, protože prostě oni to mají jako zábavu a prostě nahání, takže ty psy jsou chudáci. Stane se teďka zrovna, a potom, když se budeme bavit, já už teda najedu jakoby na útulek, a tak máme tam zrovna pejska, jmenuje se Bedu, on je úplně nádherný, ne? On má úplně tak strašně roztomilý obličej a tohle se tam právě stalo, že ho srazil jeep a Bedu se vlastně dostal tady do útulku, měl zlomenou nožičku, je po operaci a předtím dokonce se nechal hladit všechno, jenom teďka už prostě nemá tu důvěru, takže zase znovu tu důvěru, jakoby si, už musím říct, že je jako lepší, že třeba přijde, očuchá, ale pohladit ještě ne. Znovu si musí tu důvěru získávat pomalinku, chce to prostě čas, nemůže se na ně jakoby rychle. Ale aby jsem ti odpověděla na tvoji otázku, tak jsou psy a psy. Samozřejmě, když ten pejsek se dostane třeba do útulku nebo jako adaptovat, tak je to dlouhá jako práce s ním, protože ne každý tomu člověku důvěřuje. Ne, potom každý ten pejsek má nějakou jakoby minulost, to samozřejmě s tím se musí taky pracovat a jakoby, aby zapomněl a napravil to v té hlavě, že to je jakoby v pořádku. A když už bohužel, jakoby, když už se dostane vlastně ten pejsek do toho útulku, tak většinou už se nelze vrátit zpět jakoby do toho normálního života, který měl, protože už by ho třeba nepřijali, ta smyčka jeho a podobně. No. Ale je to jakoby... Ta fáze toho, když ten pejsek jakoby přijde a snažíme se jakoby ho adaptovat, tak je to náročný, jo? Protože samozřejmě jsou chvíle, kdy si říkáš, že to je prostě ztracený, on už nebude věřit nikdy, ale jakoby on když vidí, že mu dáváš tu lásku, on když vidí, že mu dáváš to jídlo, že tam má ty kamarády a že postupně, tak ono pomalinku jako a jistě jako zase začne věřit. A je to jako hezký proces, jo? Když už vidí, že se přijde za tebou a ty ho můžeš pohladit, tak je to úplně takový jako hřejivý, že konečně zase začíná věřit, začíná být zase jako v pořádku v hlavičce. No hele, ty už to teďka jako nakousla, trošku si předběhla moji časovou osu, jo, bych tady tak řekla. Protože už si nakousla útulek. A já můžu zase na to prozradit další zajímavou věc, že ty se v nedávné době zase takovou nenáhodičkou, jako k tobě přišel Fido, tak se s takovou nenáhodičkou dostala do místního hurgáckého útulku, který se jmenuje Paradise Dream a začala se tam pracovat a začala se jim tam pomáhat a vidím to jako velice, velice smysluplnou, prospěšnou práci a protože já sama jsem v tom útulku taky byla a vím, že tohle je teda útulek jakože útulek. To je opravdu něco mezi hotelem, mezi teda útulkem, mezi ošetřovnou, mezi cvičákem a jakoby fyzioterapii, možná i psychologii psí, protože taky ano, samozřejmě, to taky opravdu ten majitel, ten italský majitel Rambo umí s těma psama, to je jako když si představíte člověka, který je absolutně napojený a ví, co si ten pes myslí, co dělá, proč tak jedná a umí z toho pejska opravdu odstranit třeba ten strach, pokud ho má. To jsem taky chtěla říct, že třeba
jak jsem tam byla, tak jsem vnímala, že některý pejsci, buď to se jim něco stalo, nebo jsou třeba čerstvě z té pouště, takže jsou jak věříkově vinění a úplně jako nevědějí. Ale některý jsou absolutně už adaptovaný jako tam už rovnou, že třeba se jim nic nestalo, nebo se narodili třeba už v tom útulku, takže už jsou adaptovaný rovnou. Takže jenom jsem chtěla, aby jako nevznikl takový šum, že ne, jakože balady pejsek rovná se, že má strach, to vůbec ne. Ne, to vůbec není. Jenom pokud jakoby mají třeba špatnou zkušenost, což je u pejsků jakoby normální, tak potom ale jsou schopný právě, což mě překvapuje, že ten pejsek tam jenom nečeká na svůj náhradní domov, ale že se s ním tam opravdu pracuje. Jak jako třeba, když má problém, když má třeba zlomenou pacinku, tak se tam vyléčí a potom se s ním ještě pracuje, aby opravdu ty agility ho zase dostaly zpátky do formy a tak dále. Takže opravdu za mě nejkrásnější útulek, co jsem kdy viděla a i jako co se týče té péče a té celistvosti, kterou oni jim tam dávají a opravdu jim tam dávají tu lásku a srdce a proto si i jako vybírají, do jaký rodiny toho pejska pošlou. Oni jako ho nedají každému zájemci, že jo? Ne, tady je reálně jakoby vidět, že to nedělají prostě jako pro peníze, že to není jako biznis se psama, ale že to vysloveně dělají tak, aby ten pejsek se dostal do té milující jako rodiny, kde on bude jako fakt jako spokojený. A už se staly třeba případy, že někdo si jakoby adoptoval pejska, takhle třeba na dálku, což je vlastně možný, což vím, že zase jakoby předbíhám, že jo. Je to jako možný, ale o toho se budeme bavit. A tam prostě něco jakoby necvaklo, Rambo prostě něco cítil. On je hodně senzitivní, jakoby, jo. Díky tomu, že on je napojen na ty pejsky a umí s nima jakoby mluvit bez toho, aniž by jako mluvil, tak on je senzitivní i jakoby na lidi a je znát, že hodně nedůvěřuje lidem, což jako úplně chápu, protože prostě situace jsou, jaký jsou, ale on třeba řekne ne, jako k tobě prostě jako nepůjde, protože já to tam jako necítím. Já chci, aby ten pes byl v pohodě, já s tebe cítím třeba něco jako špatného, že budeš třeba nervózní nebo něco, jo, že to prostě jako blokne. A je to v pořádku, mi se to hrozně líbí tady ten přístup, protože když už ten pejsek má dostat jakoby šanci na nový život, na nový domov, tak to opravdu musí být jako 100%. Protože oni ty balady pejsty jsou prostě speciální. Každý pejsek je speciální, ale ty balady pejsty jsou prostě speciální, jakože energeticky a oni jsou víc senzitivní a více jakoby na tebe jako napojejí a je to jiný vztah než s klasickým pejskem. Hele, to můžu taky dost potvrdit, protože já jsem si jako do té doby myslela, že jako pejsek, každý si najde k tobě tu lásku, že jo, a tohle. To je asi pravda. Každopádně možná to asi nejde pochopit bez toho, aniž by si zažila ten útulek nebo celkově ty balady pejsky, ale oni jsou opravdu speciální. Jsou jednak, jak jsem říkala, že jsou hodně jakoby odolní, jsou ale hodně bystrý. Jsou to strašně chytrý pejsci. Oni jsou chytřejší, oni jsou o krok před váma, proto vy musíte být ještě o krok jako před tím, jo? Protože oni prostě si domýšlejí věci. Ono to je strašně zajímavý, jako je pozorovat. Ono, když s nimi jakoby pracujeme, nebo já, když jsem tam s nima, když jsem tam jako s nima sama, teď jsem tý smečce, že já tam k ním se jako sednu, tak přesně vidíš, který pejsek, jak se i na tebe podívá a už dokáže jako předvídat. Oni prostě s tebou komunikují očima. Ono je to strašně zvláštní, jako jo. Ale prostě oni jsou fakt jakoby speciální, oni jsou extrémně chytrý, extrémně hraví, extrémně mazlivý, že protože prostě, když už pochopí, že ta lidská ruka jenom neubližuje, ale naopak dává i lásku a ještě, co se týká toho, tak oni milují prostě úplně pohyb a já nevím, co všechno, vymýšlet kraviny a úplně... Jo. Hele, oni jsou úplně jako skvělí ty pejsci a mega zajímavá jako zkušenost tam vůbec mezi nima bejt a i pozorovat, jakou kdo má tu povahu. Takže tam úplně jakoby vidíš, jestli je někdo takovej ten pejsek ochranář, jakože mega, anebo jestli je spíš někdo takový flegmouš a tohle. Takže není pravidlo, že pejsek balady je jenom takovej ten ostrý pejsek z pouště, ale může to být sakramazel a i takový tam prostě jako jsou. A třeba i ty štěňátečka, že jo, ty jak se tam krásně učej a všechno. Je to fakt jako radost to pozorovat a opravdu zážitek vidět, jak může fungovat útulek.
jako takovej. A Luco, hele, řekni mi, protože já vím, že spoustu lidí, prostě včetně mě, by to ještě přednedávnem jako nenapadlo, adoptovat si pejska z Egypta, jo. Když třeba budu na dovolený, rozhodnu se pojmout trošku dovolenou jinak, než v rezortu, pojedu se podívat do útulku, že už mám třeba v merku, že nějakýho pejska bych chtěla. Jak tohle to jako funguje? Jestli je to vůbec možný, nebo jestli je to možný jenom pro lokální lidi si vzít z útulku toho egyptského pejska? Hele, je to možný úplně pro kohokoliv a co je to, tak většinou pejsci lítají teda do Evropy, hodně jako do Německa a tam už jsou rozdělený psy, který už vlastně ta 90% práce s nimi hotová, už mají třeba papíry jakoby hotový, protože oni se musí dělat speciální papíry, speciální očkování, musí se načipovat, protože Evropská unie má svoje vlastně pravidla, dělají se jim speciální krevní testy, které se vlastně posílají do Německa, pak se to vrací vlastně zpátky sem, připravují se speciální letecké papíry, letenka a tedy, jakože, ale je to reálný vlastně dostat pejska do Evropy a jsou pejsci, který už mají papíry hotový, takže už stačí jenom se jakoby domluvit, zaplatit, jakoby proplatit to a vlastně potom už vlastně buď si pro pejska jakoby přijedete, anebo vlastně někdo vám ho, když náhodou jako letí třeba ten směr, tak vám ho může jakoby přivízt. To je jedna věc. Pak jsou pejsci, který třeba papíry ještě nemají hotový, ale pak se čeká a trvá to vlastně 3 až 4 měsíce, protože tam jsou určitý jakoby body, kdy se vlastně dělá první test, tam se musí čekat potom, pak se vlastně ty krevní testy, tam se musí potom čekat, pak očipování, tohle má to jakoby svůj ten, ale je úplně normální si prostě přivít z Egypta pejska vlastně třeba do Prahy nebo do České republiky. Naopak je to vlastně takový jako hezký, že ten pejsek pozná úplně jakože jiný život a nejenom sluníčko a vedro. No to je vlastně jako pravda, že oni potom vlastně poprvé v životě vidějí nějaký les, potůček, trávu, sníh a podobné věci, že to musí být docela jako zajímavý pro toho pejska. Ale vím, že i jako do Česka takhle lítají pejsci a teďka ty právě jednoho do Česka povezeš Pluta. Ano. A hele, řekni nám něco o Plutovi, protože on má jako velice zajímavý příběh. Jako každý pejsek má speciální příběh, tak i Pluto má velice zajímavý, hluboký příběh. Pluto je hodně speciální pejsek a Pluto, já ho úplně zbožňuju, protože mně se jako na něm líbí, že on si člověka vysloveně jako vybere, jo? Že on je jako hodně jako speciální s tím, že on žil vlastně v Marsa Alam na poušti, to je vysloveně pouštní pejsek jako ze smečky a on by vlastně nikdy asi jakoby k lidem jakoby nešel, protože on byl ten lídr té smečky. Ale zároveň stala se vlastně nehoda, že tam mám tušení, že je napadla jakoby jiná smečka, on měl něco s nožičkou, takže musel jít na operaci a ta rekonvalescence už byla tak jako dlouhá, že on se už vlastně do té pouště, do té smečky vrátit nemůže, protože by ho vyloučili, poprali by se, Bůh ví, jak by to jako dopadlo, on se už vlastně jakoby do toho svýho života vrátit nemůže, takže vlastně přišlo na adopci. Teď je vlastně u Ramba několik měsíců, Rambo s ním vlastně pracoval, aby se jakoby zase byl zvyklý jako na lidi, aby to všechno bylo jakože v pohodě, rekonvalescence tedy. Vůbec by si jako člověk nepoznal, že měl něco jako s nožičkou, úplně jako parádně chodí všechno. A je fakt, že my jsme si k sobě jako hledali cestu a on je prostě takovej, že já jsem si jako někam sedla a on tak jako si sednul jako kousek a tak jako mě pozoroval, víš, a tak jako si jako přemýšlel, půjdu za ní, nepůjdu za ní. Mně se to strašně na něm líbí, že on je fakt jako speciální. No samozřejmě už jsme jedna ruka, už se jako mazlíme spolu tohle a už má vlastně připravenou jako rodinu, vezme si ho jedna paní, myslím, že bude v Českých Budějovicích, mám tušení. A paní je teda připravená, Pluto je připravený a jedeme vlastně teďka na 1. máje. Máje, lásky čas. No. Na vaše výročí s Fidem ty zachráníš dalšího pejska, což je hrozně jako kouzelný. Je hezká další nenáhodička. A ty si to teďka tak jako naťukla, že vlastně proč Pluto skončil v útulku, byť to byl silný pouštní pes, protože prostě potřeboval pomoc. A je to jako tadyhle to jeden z nejčastějších důvodů, proč se ty pejsci do toho útulku dostávají? Není to úplně jeden z nejčastějších důvodů. Třeba se tam hodně stává, že je tam dají prostě lidi na hotel a už se nevrátí. Tohle mi přijde úplně mindfuck. Jakože, cože? Ty si dáš pejska, já jsem to už tam slyšela, jo, ale jestli je to jedno z nejčastějších jako důvodů, kdy se pejsci ocitnou v hotelu. Teda v Evropě jako všeobecně. To nesnad, tyjo.
To je fakt jako hrozné. Je to tak, bohužel je to tak, že prostě oni si tam dají pejska do hotelu, třeba dejme tomu na měsíc, protože někam jedou, nebo se třeba přestěhují, potřebují zařídit a pak vlastně zjistějí, pak třeba zavolají, napíšou, no, že už se ho prostě jako nevemou. A teď ty toho psa prostě nevyhodíš, víš co? To prostě neexistuje, jakože třeba reálně teďka u Touku už je jako stop stav, že my tam máme 120 psů, my tam máme reálně 120 psů. A už je tam jako situace taková, že teďka už jsme se bavili o tom, že už nebudeme přijímat jako na hotel, protože se teďka potřebuje pracovat tady s těma pejskama a už nejsou volný klece, jako že jsou jako spolu a podobně, že už jako je to reálný, protože se stává i to, že buď tam teda přivezou pejska jakože z pouště zraněního od veterináře, prostě třeba po operaci nebo tak, nebo toho pejska vlastně najdeme právě v té poušti nebo někde prostě se po cestě jakože se stane, anebo se bohužel stane to, že ho tam dají na hotel a už si prostě pro ně nepřijedou. By the way, to je příběh právě tady jedné fanečky Zuzi, že? Jo, to je příběh jedné fenečky, jmenuje se Luli a tu jsem si právě rozhodla, že si adoptuju já, takže teďka si celý ten proces procházím a teďka se čeká na různý ty papíry, všechny možný očkování a tadyhle to, takže si snad pro ní pojedem na začátku srpna, to tak vypadá. No a Luli vlastně, Luli je taky hodně speciální pejsek, ona je prostě zlatá, ona ten ksichtík, prostě ty její očička, úplně to nejde jako nemilovat a teď víš fotky, jako vždycky ti posílám, ale Luli vlastně její příběh je, že ona žila tady v Egyptě, ona normálně je zvyklá nabít všechno na lidi úplně jakože v pohodě, dokonce Luli jezdila i na motorce. Luli je tady místní kaskadérka naše a pán se přestěhoval do Saúdské Arábie a ona měla už vyřízený papíry do Saúdské Arábie a chtěl vlastně si ji tam jako přivízt, jenom si našel přítelkyni, která nechce psa, takže ji tam nechal. To mně přijde tak jako jestli si máš vybrat mezi ženskou nebo psem, tak to je přece jasná volba, že pes. Luli, víš, že ještě Luli, jako já chápu, že oni mluví, jako neznáte Luli, ale prostě kdybyste ji viděli, tak to jako nepochopíte, jo. To je tak strašně klidnej, hodnej, taková zlatá duše, viď? No, jako fakt, to bylo, no. Já jsem si původně myslela, že jestli si budu brát někdy pejska, ani jsem netušila, že když jsme jeli podpořit ten konkrétní útulek granulkama a tohle, což já ráda dělám, tak že bychom si tam jako vybrali pejska. No, ale opak se stal pravdou a původně, když jsem přemýšlela o pejsku. Cože? Já jsem to tušila. Vidíte, tady vědma Lucie. No ale každopádně já jsem si myslela, že když už si budeme brát pejska, že se máme štěňátko, což já si představuji jako každýho. A tohle to je 3letá holčička a vlastně tam nebylo potom nějak moc o čem. Tam jako, jakmile, a to je přesně to, jak jsi mluvila na začátku, taková ta connection, takový to něco, co nejde asi popsat slovama, musí se to zažít a proto kdokoliv pojedete do Hurgády nebo i směr prostě takhle Egypt a chtěl byste podpořit ten útulek, jak třeba svoji fyzickou přítomností, přivést jim tam granulky a tohleto, tak 100% můžete. A nebo i když bychom mohli dát Zuzi link, když tak do komentářů nebo pod to přímo, že tam oni mají přímo jakoby na stránkách i link jako pro klik, když bych někdo chtěl poslat penízky, tak může, anebo mají přímo pro klik na Amazon, co oni zrovna konkrétně jako potřebují, tak třeba objednat. No přesně, tak to jsem chtěla zmínit, že určitě dáme link tadyhle na tu i podporu jako na dálku, protože oni si to strašně moc zaslouží a určitě tam dáme ještě odkazy i na útulek, myslím, na Instagram a tohle, ať se můžete jako opravdu pokoukat a nacítit se na to, jak to tam funguje a i odkaz na Lůcu, protože to tam hodně často něco takhle z útulku dává. Já jsem vytvořila vysloveně TikTok, adoptuj, nekupuj, takže to tam taky dáme, abyste když tak viděli. Všechny tadyhle ty linky zajímavé, jak si můžete vybrat, která platforma je vám nejblíž a na který rádi takhle tenhle ten content sledujete. Takže to určitě nalinkujeme, včetně i webových stránek, kde je i popis, jak přispět a tak. Takže tohle jsem jenom chtěla zmínit a ještě... To už to trošičku nakousla, ale vím, že hodně lidí teďka si řekne, no proč by jsem si měl jezdit jako do Egypta pro pejska, když tady jsou taky jako přeplněný ty útulky jako v Evropě, nejenom v Česku, na Slovensku, ale prostě po celé Evropě jsou přeplněný útulky.
Proč by se teda ten člověk měl třeba zvolit ten v Hurghádě nebo obecně pomoct pejskovi z Egypta? No, protože jakoby za mě, já vím, že i v Evropě je jakoby SOS situace, že ty útulky jsou plný všechno, ale tady oni nemají až takovou šanci na ten jako normální život, jako třeba právě ty pejsci v té Evropě. A reálně oni buď zůstanou v útulku, nebo prostě si je někdo veme, ale většinou bohužel takhle. Je jednodušší jet do útulku prostě třeba v České republice nebo na Slovensko a vzít si tam jakoby pejska, ale ty pejsci mají větší šanci, že si je někdo vezme, tak proto já se víc zaměřuju tady na tyhle ty pejsky, protože ta šance je menší a oni se vám odděčí ještě víckrát jakoby tolik, když to řeknu takhle. Víš, jak to myslím? Jakože prostě ono, já se snažím to dostat víc do podvědomí právě do té České republiky, protože málo kdo o tom ví, protože tyhle ty pejsci nemají šanci prostě jinak jakoby na lepší život a do pouště se prostě vrátit jako nemůžou. No to je jasný, ale hlavně tadyhle ty pejsci, že buď to budou teda vyrůstat v tom útulku a tam budou celý život, a nebo protože se do útulku nedostanou, tak prostě umřou. Protože tam ty podmínky jako pro ně nejsou úplně, pokud jsou zdraví, tak ne, tak oni se jako o sebe dokážou postarat a tak, ale jak si třeba říkala, ten příběh s těma 4 školkama, což je úplně jako mimo za mě, nebo pro moje evropské vnímání, tak takovýchhle případů, včetně toho, jak se dostala vlastně k Fidovi, jaký původně měl jakoby takový osud před sebou, tak takhle se tam k těm pejskům chovají. Takže buď to, když mají trošku štěstí, dostanou se do útulku, když má ten útulek volnou kapacitu, a nebo prostě s tou zlomenou nožičkou tamhle někde jako za chvíli nebudou. Takže to je za mě jeden jako z hlavních jako důvodů, protože mně furt přijde, že když pejsek třeba nemá domov prostě po Evropě, takže má pořád mnohem lepší podmínky na to nějak jako víš, přežít, nebo... Určitě, a hlavně co se týká jako třeba financí. Ono si člověk říká, že třeba ten, kdo zná Egypt, tak si říká, že je to tady jako levný, ale ono to tady třeba se týká jako tady tohle, to prostě levný není. Ten veterinář, granule, teď vlastně je období, kdy začínají klíšťata. On třeba málo kdo, když řeknu, že tady jsou klíšťata, tak řekne, v Egyptě jsou klíšťata. Ano, jsou tady klíšťata. Takže musíme všechny prostě speciální spreje, speciální tablety, aby ty klíšťata nebyly, protože nemůžeš sedět 24/7 a vyndavat, jakoby, jo, protože ještě já jsem se dokonce dozvěděla, že klíšťata nesou vajíčka a roznášejí to. Jsem taky jako nevěděla, jo. Takže tam prostě to jsou takové jakoby základní jako věci, které a teď třeba tomu veterináři třeba jezdíte každý den, protože se třeba něco stane, chápeš? Teď jsme tam měli ty štěňátka, co měli parvavirus. Parvavirus je prostě strašně nebezpečný a málo který štěně na to jako přežije. Nám přežilo mimo jednoho, tak nám přežili vlastně všechny. Teďka máme poslední jako v karanténě, ale ty už jsou tak strašně divoký, že to je šíleno, když jdu na krmy, tak to mám pocit, že mi skočí na hlavu. Ale jo, že to jsou prostě věci a to musíš chodit na kapačky a prostě je to takový jako... V Evropě je všechno víc dostupnější než prostě tady, no. A myslím si, že ty pejsci si zaslouží mít dobrý život. Takže ještě jednou já tady zdůrazním, kdo byste se chystal na dovču do Egypta, vyloženě někam okolo Hurgády, tak se 100% buď to spojte s Lucou, protože ona je tam každý pondělí, úterý, středa prozatím, takže se tam můžete i potkat a pokecat i takhle česky a třeba přispět nějakýma granulkama nebo čímkoliv. A nebo dáme všechny ty linky, co jsme říkali, tak dáme pod video. Každopádně, Lucie, my se tadyhle na to téma nevidíme naposledy tady určitě. A určitě tadyhle v těch tématech budeme pokračovat, třeba i o konkrétních pejscích, který momentálně jsou ready najít si rodinu, a protože z tvýho pohledu je to opravdu jako mnohem zajímavější než z nějakého webu, protože ty pejsky máš krásně navnímaný a můžeš o nich jakoby říct to, co vlastně líp je popsat, než slovama právě na tom webu. Takže určitě nějaký další vysílání bude i o konkrétních pejscích, aby jsme je tady i trošku představili. A tak, takže jo, takže těším se, Luci, a posílám hodně lásky do útulku. A hlavně naší Luli, že jo. No tak to já si vymazlinkou vždycky, neboj se. No tak jo, Luci, tak děkuju a vidíme se zase příště. Já taky děkuju, papa. Tak čau.